No, no, ale myslím, že si dáme, dáme, dí, dáme o tam tu kouká. Tak kde jste jsme? Ano, ale to je, musíme odběr ruku, aby jste zvedl na hru. Ale stačí hodně kumku na. Teď to kouká. Počkej, no, počkej. Běžím, pozor, uvolněte dráhu. No, no. Nejdejte, že? Pozor! Stoj! Snad není možné. Je to těžký tohle to. Je to moc? Přivázala, no, zbytečně. Počkej, já to zkusím ještě na krátko. No, já to zkrátím, ne, je tohle to. Tohle, jo? Tak on tancoval moc, víš, jako, když mi vzal výšku, tak... Dobrý. Dobrý, nemusíš letět. No. Povolu, aby se dostal vejš. Nejde sám vejš. Musím s ním pumpovat. Samozřejmě, že nemůže dát sám vejš, když má krátkou šňůru. Nemá krátkou šňůru. Máte tady vládu, tak já jsem proti. Už, pomoj. Teďo, náš drak vypadá jak blbec, pojď ho rozlítat. A nerozbil toho auta, jo, všechny. Lítá blbě, jo. A jeho je potřeba ho dostat vejš na delší šňůru. A nemusíš to říct. No, běžíš tam přes čtyři. Zarazí, neuzarazí. Můžu předtím. No podívej, jak Aja jde. Aja letí, jak sportlenka. Tak ti ho drží mínko. To bude stačit, počkej. To ví, přidej, on musí do vejšky se dostat. Protože tady to je. Vidět, to by budu rovno tamhle. Ale nemusíš tolik letět. To bude stačit. No, hlavně se po něm občas podívej. No, za mnou. Nelej tolik, tak rychle. Gábo, ty máš foťák a nekutíš. Vždyť to vypnulo, co pak já umím. Peťo, já jsem dal novou baterku. Až dojdou. Jo, až dojdou. Dobře, dám ti tam hned. Tak uděláme tu fotku. Kde tady se postavte hezky.